Už téměř 20 let organizují před zahájením pstruhové sezóny mladí rybáři z frenštátského kroužku na Háčku úklid řeky Lomné. V ní se vyskytuje několik druhů ryb, včetně chráněné střevle potoční. Letos se zde sešli na 30 dobrovolníků. Tak většinou pořádáme to v rámci dětských rybářských kroužků, kde nám pomáhají všichni děti a rodiče a známí, kteří přijdou. Máme tady i zástupce z místní organizace, jsou tady z životního prostředí z města. Máme to v rámci i jakoby programu, který je v rámci specifických aktivit dotace MŠMT. Sraz účastníků byl u frenštátského autokempu, kde se všem rozdávali pytle na odpad, rukavice a proběhlo poučení. Dvě skupiny dětí i dospělých se pak vydali proti proudu. Trasa úklidu je každoročně neměnná a končí obvykle u pekárny Lomná. Tak hlavně tady přes město chceme udělat Lomnou, kam dojdeme, aby jsme ty břehy hlavně vyčistili. Dneska je velká voda, takže v tom potoce moc se pohybovat nemůžeme a musíme dbát bezpečnost těch dětí. Takže uvidíme, co se nám podaří všecko vyzbírat a uklidit. V letošním roce povodí vykácelo podél řeky všechny náletové dřeviny, což odkrylo velké množství nepořádku. Za dobu, co rybáři úklid pravidelně provádí, už ve vodě a na břehu našli ledacos. Vesměs tady máme hromadu plastů, máme tady spoustu odpadu od psičkařů, kteří nedonesou ty pytlíky svoje k tam, kde mají. Ale to, co voda přinese a to, co člověk je schopen do vody hodit, od koberců, madraci, našli jsme tam spacák, pneumatiku. Poprvé přišel s úklidem pomoct Jakub. Já jsem přišel, protože mám rád jako rybářský kroužek a chodím tady docela, jsem dlouho jsem už rybář tady v kroužku, tak jsem chtěl tady vlastně pomoct. Ve finále se podařilo vyzbírat 10 120-litrových pytlů. Mezi odpadky se nejčastěji objevovaly plasty, papíry a láhve od alkoholu. Našla se i dětská botička nebo tenisový míček. Na závěr akce bylo za odměnu připraveno opékání špekáčků v místním autokempu.